Zdravím všechny, kteří si pustili toto video. Rozhodl jsem se natočit osobní video, které bude asi takovým symbolickým rozloučením s mnoha lidmi, se kterými se znám už mnoho let. Neděste se, že to natáčím na vlakovém nádraží, je to opravdu jenom zhoda náhod, jelikož mám prostě teďkom chvilku času, než přijedem můj spoj, tak jsem si říkal, že to využiju pro natočení této zprávy, nebo aspoň části té zprávy, protože celé to natočit tady nestihnu. Toto video je určeno hlavně pro lidi, kteří mě znají, kteří jsou svědky. A pokud to sledují lidé, kteří třeba svědky nejsou, nebo jste prostě pouze pozorovatelé, tak si myslím, že to bude určitě mít přínos i pro vás. Cílem tohoto videa není odvádět lidi od víry v Boha, ani pošpiňovat organizaci nebo organizace, o kterých budu mluvit, tím, že bych třeba o nich lhal. Byl bych rád, kdybyste si toto uvědomili, než třeba se rozhodnete toto video vypnout, jelikož už možná někteří z vás máte nutkání toto video vypnout. Zvlášť po tom, co na vás přes třeba místní sbory zde u nás, nebo místní potřeby a publikace a já nevím, co všechno tlačí, takže takové lidi jako já je třeba ignorovat, vyhazovat z přátel a vyhýbat se jim. Tak klidně tyto kroky udělejte, pokud cítíte, že to tak chcete udělat. Ale budu rád, než tak uděláte, že když mě vyslechnete. Můžete to brát jako taková poslední slova před smrtí, na ty má každý právo, než mu je vlastně useknuta hlava. Jak to bylo v historii? Jak jste možná pochopili z názvu videa, tak rozloučení se svědky Jehovovými je proto, že jsem se rozhodl oficiálně z této organizace vystoupit. Chtěl bych říct, že vlastně stejně jako jsem se v 16 letech dobrovolně rozhodl, i když jsem toho moc nevěděl, dobrovolně jsem se rozhodl do té organizace vstoupit, tak jsem se nyní rozhodl prostě, že dobrovolně odejdu. A velice mě mrzí, že není možnost důstojného odchodu z této organizace. To, že odcházím, není nějaká moje mladická nerozvážnost, ale opravdu jsou to 2 roky hlubokého studia nad těmi věcmi, 2 roky přemýšlení a je opravdu nemožné ty věci zhrnout do jednoho videa. No a toto video ani není o tom. Každopádně by bylo vhodné sdělit, že pro takové vážné rozhodnutí musí mít člověk vážné důvody. Opravdu to není tak, že bych se dobrovolně nyní vzdal naděje, kterou mají svědkové. Jo, a chtěl bych žít nebiblicky a světsky a... A prostě se mi nechce chodit na shromáždění a do služby. Vůbec to není tak. Pravda je ta, že během toho, co jsem vlastně byl aktivní svědek, tak jsem začal cítit, že něco není úplně v pořádku. Není to ani tak, že bych během toho posledního roku, který jsem nebyl na shromáždění, jsem se dostal tak daleko od té organizace, že už prostě jsem se rozhodl distancovat. Jo. To rozhodnutí distancovat už je právě rok staré. Jo. A rozhodl jsem se tak ještě, dá se říct, během toho aktivního působení. Taky to není tak, že bych měl nějaký problém s nějakým člověkem nebo s lidmi, že bych měl nějaké nevyřešené problémy, že by mě někdo urazil a já jsem se teďkom rozhodl prostě odpojit. Taky to tak není, opravdu to nedělám kvůli lidem. Teď si možná říkáte, co mě vlastně motivuje k tomu, abych odešel. No. Co se děje? Určitě by bylo dobré říci, že to rozloučení není s Bohem, ale je to prostě z organizací. S lidskou organizací, která mi brání v tom, abych poslouchal svoje svědomí. Protože moje svědomí je prostě nadřazeno svědomí jiných lidí, kteří vedou organizace. Teď nemyslím naši organizaci, těch organizací na světě, které hlásají, že jsou Bohem vedené, je mnoho, ale pro mě to jsou všechno organizace, které jsou vedeny lidmi, kteří mají svoje svědomí, kteří mají svůj vnitřní hlas a můj vnitřní hlas a mé svědomí bude vždy nadřazeno ostatním, protože nakonec to budu já, kdo bude na konci nějak skládat Bohu účty a bude zodpovídat sám za sebe.
A to, když jsem se v 16 letech křtil, to mi nedošlo. Že když vlastně odpovídám na dvě otázky, tak slibuju dvě věci, které teďkom zjišťuji, nejdou skloubit. Slibil jsem oddanost Bohu a taky jsem slibil oddanost organizaci. Ale jelikož já jsem nestratil důvěru v Boha, ale v organizaci, tak musím můj důležitější slib a ten, který jsem dal Bohu, tomu, kterému se budu zodpovídat, ten budu muset splnit. Na úkor toho, že opustím organizaci, samozřejmě. Zřejmě si nyní říkáte, co tak hrozného se stalo, že jsem ztratil důvěru k té nejlepší organizaci, jak to o sobě tato organizace často tvrdí. Většina z vás, co mě znáte, možná ani vás nenapadlo, že by opravdu mohla být aspoň nějaká malá chyba na straně této organizace. Většina z vás si bude o mě myslet, nebo už si určitě myslí, že jsem nepokorný člověk, který se prostě neumí podřídit. A někteří mi osobně řekli, že se chci zviditelnit, a tak dělám takové věci, že píšu na sociální sítě. A možná napadnou vás i další různá negativa, které jsou příčinou toho mého chování. Pravda je ta, že svědkové si myslí o každém člověku, který byl a už není svědkem, že je pokorný a pyšný. Je to rebel! A každý tu verzi ochotně přijme a nemá potřebu dále pátrat, jestli v tom třeba není něco jiného než přehnaná sebeláska. Tak pokračujeme naší cestě dál. Někteří, kteří možná toto video zapli, už ho právě možná vypli i z toho důvodu, že mě mají za nepokorného člověka a přece takového člověka nebudou poslouchat. A je pravda, že já se ani na tyto lidi nemohu zlobit, protože je faktem, že nedávno, ještě možná 2-3 roky zpět, bych udělal to samé i já na jejich místě. Jo. Takže pokud jste se dostali do této části videa, tak chtěl bych každopádně projevit vděk za to, že jste ochotní neodsuzovat člověka dříve, než třeba dostanete dostatek indicí k tomu, abyste mohli takovýto akt vykonat. Jsem rád, že třeba mně osobně se nic takového hrozného v souvislosti s té organizací nestalo. Až na to, že jsem třeba v ní strávil 12 let mého mladého života. Mé rozhodnutí je však ovlivněno tím, že té organizaci nejsem jenom já, ale je v ní dalších 8 milionů nebo 9 milionů lidí. A já některé vaše příběhy znám. A některé věci jsem sám zažil, takže musím smutně prohlásit, že pro mě tato organizace nemůže být jedinou pravou a jedinou vedenou Bohem. Já nemohu spojovat Boha a organizaci v některých důležitých věcech. Mezi tyto hlavní oblasti patří například postoj k bývalým svědkům. Říkám to první, jako první věc, protože se mě tato věc bude osobně týkat. Další oblasti, se kterou se nestotožňuji, je zákaz krve, který mi nedává smysl, a celé to podtrhuje povolení frakcí, které jsou od určité doby na svědomí. Další vážnou věcí je prokázané ve velké míře, a to opravdu nepřeháním, krytí pedofilie nebo krytí pedofilů s cílem nepoškodit jméno organizace. Možná se vám to zdá přehnané, ale opravdu nepřeháním. A ty důvody vysvětlím. Další věcí, kterou zmíním, je podpora pokrytectví nebo víra založená na pokrytectví. A poslední věcí, která se tak prolíná vlastně v těch všech tématech, je rozvrat rodiny. Tyto vážné věci, které jsou podstatné, ale potom i další věci, které nejsou třeba tak důležité, mě vedou k tomu, že už prostě dále nemohu propagovat tuto organizaci, ani se s ní nemohu ztotožňovat. A jelikož jsem ji propagoval 15 let a chodil jsem a svobodně jsem s lidmi mluvil o této organizaci, tak nevidím důvod, proč bych nemohl nyní svobodně mluvit a propagovat myšlenky a informace, které si myslím, že by měli znát všichni lidé. 15 let jsem lidem třeba dokázal nevědomky lhát, abych je do organizace přivedl s tím, že to je ta nejlepší cesta pro člověka. No, před 3 roky by se třeba ještě mohlo stát, že člověk, který teďkom tady šel na toaletu,
tak jak se bude z ní vracet, tak bych ho třeba zastavil a zeptal se ho, jaký měl den. A postupem toho rozhovoru bychom se třeba dostali k tomu, že bych mu předal strážnou věž a snažil bych se zavést biblické studium. A měl jsem ten pocit třeba, že jsem mu pomohl. A problém je ten, že teď už to tak nevidím a opravdu nevidím důvod, proč bych najednou měl mlčet a nic neříkat. Cítil bych se jako sobec a pokrytec, když nyní věci vnímám jinak, tak bych byl sticha. Navíc nechci dovolit žádné organizaci, aby pošpiňovala mé jméno a na základě toho mi pak brala cenné vztahy, které jsem třeba budoval celý život. To, co dělám, nedělám jen kvůli sobě, ale dělám to hlavně kvůli lidem, kteří třeba zažívali, zažívají nebo budou zažívat to samé, co já. Nyní bych se stručně vyjádřil k těm oblastem, se kterými se nestotožňuji, abyste lépe pochopili, proč jsem tyto oblasti zmínil. Takže postoj k vyloučeným. V tom smyslu, jak ho uplatňujeme, nemohu biblicky obhájit. Organizace vytrhává věci z kontextu, tak aby udělala co největší bariéru mezi svědky a bývalými svědky. Například slovní spojení Bibli ani ho nezdravte uplatňují na všechny, kteří už nejsou svědky, a to je z jakéhokoliv důvodu. A při tom nepozdravení se týká v tom biblickém kontextu člověka, který by přinášel jiné učení, než je to Kristovo. A Kristovo učení opravdu přináší velice mnoho církví. Nemyslím si, že by každý, kdo je bývalým svědkem, potřeboval navíc někoho vyučovat. A ani já to dělat nebudu, ani nechci. Mimochodem, mnoho lidí třeba ve službě říká svědkům, víte, mám svoji víru. A víte, proč to dělají, nebo proč to říkají? No, protože poslouchají právě ten příkaz a uplatňují ho na svědky. S tím, že oni aspoň umí pozdravit. Tím chci říct právě, že tímto textem bojuje každá církev prostě proti těm svým bývalým členům, proto aby ochránila ten zbytek. A takový mormoné ti to mají nastaveno stejně. A nebo takový adventisté scientologové a další moderní náboženství tento text využívají taktéž. Sice různými způsoby, ale využívají ho. Takže to není kritika jenom ke společnosti svědků, ale všeobecně ke každé společnosti, která uplatňuje autoritu nad lidmi a striktně přikazuje, jaký má být osobní přístup k bývalému členu daného spolku. A pokud někdo odejde, třeba někdo vzdálený, tak to třeba není až takový problém, ale pokud by třeba odešel váš bratr nebo sestra, matka, dítě nebo někdo jiný, blízky, tak to už je citelný zásah do osobních vztahů. A myslím si, že by nikdo neměl mít právo do tak blízkých vztahů vstupovat a brát odpovědnost, kterou má prostě každý sám za sebe. Možná si vzpomenete na videa z JV.org nebo ze sjezdu, kde matka má v rodině vyloučené dítě, musím vystupovat. Křinec. Možná si třeba vzpomenete na videa ze sjezdu nebo z JV.org, jak matce volá její vyloučený syn nebo dcera a ona to nechá zvonit a ignoruje to a telefon nezvedne. Agora temos anúncio que será feito pelo nosso irmão José Luiz. Náš syn Levi už nebyl svědkem Jehovovým. Zdrtilo mě to. Byla jsem zklamaná, že Levi opustil Jehovu. Ale ještě víc jsem byla zklamaná sama za sebe. Měla jsem pocit, jako bychom Leviho zavrhli. Věděla jsem, že Bible říká, abychom se přestali stýkat s těmi, kdo nežijí podle křesťanských zásad. Nikdy by mě ale nenapadlo, že se jednou bude tenhle verš týkat i mě. Už je to 5 let.
A přestože Levi se k Jehovovi zatím nevrátil, nepřestala jsem v to doufat. A tak to někdy trvá i několik let, někdy celý život. Matka nepozná třeba svoje vnuky, nepozná rodinu, do které se třeba její syn nebo dcera přižení. A je to potom obrovská bariéra, která čím déle trvá, tím horší jej odstranit. Zajímalo by mě třeba, jestli kdyby této matce volal syn a byl by v kritické situaci, kdyby potřeboval třeba pomoct. Jestli by třeba, kdyby se opravdu něco stalo, jestli by ta žena měla nějaké výčitky svědomí. Což by určitě měla, ty výčitky. Problém je ten, že by je neměla kvůli sobě, protože ona se nezachovala přirozeně, ale zachovala se tak kvůli tomu, že to po ní chce organizace. Takže by ty výčitky měla kvůli tomu, že jí předem zmanipulovala mysl organizace. A pro mě toto prostě nepřípustné a nemohu tato videa sledovat na to, že sdílet s ostatními lidmi a motivovat lidi k tomu, aby se chovali takto. O to více, když znám reálně příběhy lidí na obou dvou stranách barikády. Znám lidi, kteří se právě chovají jako tato matka v tom videu, ale znám lidi, kteří jsou právě i ti volající o pomoc z té druhé strany. A jsou to tak náročné, psychicky náročné situace, že někteří jsou kvůli tomu schopni i sáhnout si na život. A to teďkom nemyslím jenom ty, co jsou jakoby vyloučeni, ale myslím i ty, kteří se třeba neumí vypořádat s tím, že někdo blízký je vyloučen. Protože ono samotné vyloučení vlastně není trestem pro toho vyloučeného. Ono je někdy i větším trestem pro lidi, kteří ho musí zavrhnout a třeba ho mají rádi. A opravdu si nevymýšlím, protože i já zažívám, a to ještě jsem bratr, zažívám absurdní situace, které byste mi nevěřili a je to opravdu těžké období a je to opravdu velký tlak. A to jen třeba díky tomu, že jsem napsal pár příspěvků na Facebook. Co je potřeba taky zmínit, a to je podstatná věc, je, že není žádná hranice věková, kdy můžete vstoupit do této organizace. A určitě i vy sami znáte třeba 12-13 leté děti, které se už pokřtili. A když se ve škole učitelka zeptá, jakže vznikla Země, tak oni odpoví evoluci. Jo, takové děti si rozhodně neuvědomují závažnost kroku, který udělali, a to, že už není cesta zpět. A opět to není výmysl, je to reálná zkušenost z místního sboru. Možná nyní chápete, proč zrovna v této době dělám tento rázný krok. No, protože sám jsem už měsíc rodičem a jako rodiče s ženou nemáme potřebu vést naše dítě k žádné organizaci, která by mohla v budoucnu nějakým způsobem narušit naše vztahy. Říkám to nyní jako svědek, ale týká se to opravdu každé organizace, která by mohla udělat bariéru takovou mezi lidmi. Můžete si například vyslechnout rozhovory frontmana kapely Imagine Dragons. Určitě tu kapelu většina z vás zná. Tento frontman, teďkom nevím, jak se jim jmenuje, se narodil v rodině mormonů a v dospělosti odešel. No a rodina a ta jeho nejbližší mu to dala pěkně sežrat a ještě mu to stále sežrat dává. Nebo se můžete podívat do nekřesťanských zemí, například k muslimům. Tam, když by se stalo, že by muslim veřejně prohlásil, že už nevěří v islám, tak rázem skončily jeho vztahy s rodinou i s tou nejbližší. Takže ta paralela je tedy v různých církvích a já nebudu své dítě manipulovat od jeho prvních let k žádné organizaci. Věřím tomu, že jenom dospěje a rozhodne se sám svůj život vést, jak se sluší a patří. A já ho budu podporovat, když si to zaslouží. A nenechám, aby v tomto někdo rozhodoval za mě, v čem mám své dítě podporovat a v čem ne. A vlastně bych rád plynule přešel k dalšímu tématu, jelikož nechci dovolit, aby třeba i mě někdo nutil k tomu, abych rozhodoval v otázce zachování života. Tím se dostáváme k mému pohledu na krev. Celkově se mi nelíbí to, že když někdo nepřijme krev a poté neprojeví lítost, takže je vyloučen.
Říkáme, že svědkové neberou krev, protože jim to zakazuje svědomí. Pravda je ale tak, že to zakazuje organizace. To svědomí většinou nepodporuje názor organizace. Jo, je v rozporu. A hlavně pokud se jedná třeba o to, jestli zachraňujete nebo máte rozhodovat v případě svých dětí. Krom toho třeba, že si myslím, že zdržování krve se v Biblii nedá uplatnit komplexně na transfuze krve, protože krev se v Biblii, nebo v biblických dobách nikdy nevyužívala proto, nebo nezneužívala, dejme tomu, proto, aby se jím nebo tou krví zachránil život, ale vždy někdo nebo něco muselo tu krev prolít, aby ta krev mohla být zneužita. To znamená, muselo něco umřít. Protože pro mě je vlastně život svatý a něco, s čím by nemělo být hazardováno, což je vlastně i postoj svědků Jehovových. Ale v případě neposkytnutí transfuze sobě nebo nedej bože dítěti v krizi, ve vážné situaci, kdy už prostě není možno situaci řešit jinak, tak je to pro mě hazard tu krev neposkytnout. Protože prostě pro mě je krev symbol života, ne samotným životem. Takže by nemělo být zakázáno člověku využít symbol života proto, aby byl ten život zachovaný. Je to tak intimní záležitost, že by každý člověk měl mít zodpovědnost se rozhodnout sám za sebe, jak on sám chce a jak si to ponese sám i před Bohem. Je pravda, že mnoho dětí a dospělých už kvůli této nauce svůj život ztratilo. Utkvěl mi z mládí v paměti časopis Probuďte se, kde na titulní stránce byly děti a mladí lidé. Někteří z nich ten svůj život ztratili právě kvůli tomu, že nepřijali tu transfundovanou krev. No a ty děti třeba, kterým nebylo ani 18 let, by možná vyrostly a v dospělosti by už takové rozhodnutí prostě neudělali. No a už nemůžou vrátit čas, protože tady nejsou. Celou tu věc podtrhává pravda, že svědkové posledních pár let mohou přijímat frakce, které by neexistovaly bez krve. Neexistovaly by ani bez skladování krve. A někdy je frakce opravdu obrovská část krve. Například představte si třeba takový hemoglobin, když se třeba pořežeme, tak nám z rány vytéká 17% této látky, této frakce. Protože tu si jako svědek vzít můžete, myslím tím hemoglobin. Když se třeba hemofilik, tak si můžete vzít. Ale takových bílých krvinek, když se pořežete, tak těch vám nebude vytékat ani 1%. Ale v momentě, kdybyste si vzali tyto bílé krvinky, no tak budete vyloučeni, pokud byste se nekáli. Co je další zajímavostí, je, že svědkové mají třeba před svojí operací zakázáno si třeba uchovat svoji krev, zakonzervovat svoji krev pro potřebu využití při následné operaci. A já tady nevím, nad čím přemýšleli tvůrcové té nauky, když schvalovali frakce, protože dost to podkopalo celou tu nauku. Problém je totiž ten, že frakce by neexistovaly, kdyby nebyla skladována krev a poté tato skladována krev nebyla rozložena na různé látky. A je mi opravdu třeba líto lidí, kteří v minulosti mohli využít frakci, protože když frakce byly povoleny, tak frakce už dávno nebyla žádná novinka na poli bezkrevní medicíny. A když se rozhodnete frakci přijmout, tak si vzpomeňte na člověka, který šel darovat krev a vy díky němu můžete tu frakci využít. Protože svědkové totiž nesmíte darovat ani krev. Trochu pokrytecké. A vůbec si nedokážu představit, že bych třeba dnes zakázal dát našemu dítěti krev a ono by umřelo. Samozřejmě nějaký svědek by řekl, no ale i kdyby dostal krev, tak by možná umřelo. Ale to je jedno. Neudělal jsem prostě maximum
pro záchranu života. A za 20 let by se nauka změnila, přišlo by nové světlo a bylo by řečeno, celá záležitost krvi je nyní na svědomí. Jsem rád, že naštěstí zákony mnoha zemí, i té naší země, v těchto věcech rodiče nenechají rozhodovat. Co je dalším smutným faktem, je to, že člověk by se v církvi, která je vedena Božím duchem, měl cítit bezpečně. Avšak interní předpisy organizace svědků jsou vytvořeny tak, že děti, které by se staly třeba obětí pedofilie, v této organizaci nemají dostatečnou podporu, kterou by měli mít. A opravdu se toto stává i u nás, v to, že v organizaci jsou děti zneužívány. Není to jenom u katolíků, jak my rádi o nich mluvíme s lidmi ve službě, když chceme poukázat na naši výjimečnost. Dnes už jsou některé soudní procesy veřejně dostupné, které se týkají tohoto tématu. Klidně si vyhledejte informace, například o soudním procesu v Austrálii, který řešil přes 1000 případů sexuálních deliktů vůči dětem v naší organizaci. Přes 1000 případů za posledních několik 10 let, které se policie ani soudy nedozvěděly. A organizace tajila tyto případy, proto aby nepoškodila svoje jméno. I za cenu, že prostě chránila tyto lidi. A za vše může interní předpis, který je uveden v tajné příručce starších, Paste Boží stádo. A toto pravidlo nařizuje, že pokud se nenajdou dva svědkové hříšného chování, tak se má tento hřích nechat v Božích rukou. Takže pokud pedofila vyloženě někdo nenachytá příčinu, tak je to jen tvrzení dítěte proti tvrzení pedofila a starší s tím nemohou vůbec nic dělat. A přitom povinností každého člověka by mělo být i podezření z vykonání takového činu hlásit policii. Další věcí je to, že se prokázalo pedofilovi třeba jednání, jo, i těma, dejme tomu, dvěma svědky. A pak byl vyloučen ze sboru. A v mnoha případech tento člověk nebyl opět nahlášen policii, takže mohl dále konat, tak jak konal mimo sbor. Je to pro mě velký problém, zvlášť když jsem nyní v pozici rodiče. Možná si na mě vzpomenete, až si budete číst studijní strážnou věž z května roku 2019, která bude pojednávat o tomto tématu. Jelikož jsou tam dva články, které potichu mění pokyny k tomu, jak se v případě zneužití dítěte mají starší chovat. A je to trochu posun dopředu, přiznávám, v této záležitosti, ale mrzí mě, že tento posun musel přijít až v roce 2019 po velkých soudních tahanicích, které společnost prohrává na plné čáře, musí platit obrovské odškodné obětem. A mrzí mě, že tato organizace bude více chránit děti jenom kvůli tomu, že na ně tlačí světské soudy. Protože si myslím, že by to měla dělat sama od sebe a také proto, že ji vede přece Bůh. Když jsem se o pedofilii bavil s jednou svědkyní, naší blízkou, když jsem se jí zeptal, jestli by byla v organizaci, která kryje pedofily, tak řekla, ne, rozhodně bych nebyla. Když se mi pak ukázal některé věci, které jsou jasnými fakty a poukazují na to, že organizace pedofily chrání, nebo doteď chrání, a řekla, že to není pravda, že soudní procesy jsou jenom manipulace a že to je lež a že tomu nemohu věřit, už jenom kvůli tomu, že to je soud lidský, světský, tak tomu přece nemohu věřit. To je podvrh. Že je to tlak satana. Jo. Problém je ten, že pokud by svědek této informaci nechtěl věřit, tak by mu ani nestačilo, kdybych mu přivedl těch
dejme tomu 1000 obětí z Austrálie, nebo prokázané oběti z Kanady, z Polska, z Anglie, kteří by osobně dosvědčili, co se jim stalo a jak dlouho to trvalo díky organizaci. A to je ten problém. Organizace Svědků Jehovových profesionálně po těch letech umí ovládat své členy. A v momentě, kdybych vám řekl cokoliv pravdivého, cokoliv, co vy si sami můžete ověřit, ale bude to moci oslabit autoritu té organizace, tak svědek je připraven to ignorovat, přehlížet, nečíst, neposlouchat, nejlépe si takového člověka, který takovéhle informace má, vyhodit z přátel, vyloučit a poté ani nepozdravit. Tak možná i k nám se čas od času dostanou nějaké informace o některém nebiblickém chování některého křesťana. Může to být i křesťan mimo náš sbor. A to v nás může vyvolat nějaké otázky, nějaké pocity znepokojení. Možná si říkáme, jak to, že takový bratr ještě nebyl ze sboru vyloučen, když dělá něco špatného. Může se nám to stát? Můžeme mít takové špatné otázky nebo uvažovat o takových věcech? Že Pavel Timoteovi připomíná, že povinností každého křesťana je vzepřít se vlivu falešných křesťanů. Ten bratr nemusí být ještě vyloučený, ale může projevovat takovéto názory. Právě by se nám mohlo přihodit, že pokud by nás vlastně ta touha zžírala, nebo bychom chtěli dopodrobna vědět, co se děje, mohlo by nás to lákat například k tomu, že bychom dodatečné informace zhaněli přes sociální sítě. V podstatě by se mohlo stát, že bychom nevědomky mohli nasávat odpadlické jednání přes ty sociální sítě. A když má někdo takové negativní vlastnosti, tak jakoby zhání další lidi, kteří jsou na stejné vlně, kteří taky projevují tyto negativní vlastnosti. A tam bychom se mohli dostat i my, pokud bychom třeba zháněli nějaké informace, co se stalo, kde je pravda a další věci, které v podstatě se nám stejně nemusí podařit dohledat. Tak drazí bratři a sestry, buďme obezřetní, jaké příspěvky čteme na sociálních sítích. Nesedal jsem s muži nepravdy a s těmi, kdo tají, co jsou, nevcházím. Nenáviděl jsem sbor zločinců a s ničem nimi nesedám. Tak z těchto Davidových slov můžeme vidět, na co bychom si opravdu dávali pozor. Na těch sociálních sítích můžeme o sobě napsat strašně hodně zajímavých věcí. Můžeme tam napsat tolik věcí, ale ne všechny musí být pravdou nebo jsou pravdou. A proto dávejme pozor i na to, když tam sdílíme nějaké komentáře nebo když tam něco píšeme nebo čteme. Ty informace nemusí být vždycky pravdivé a můžou v nás hlodat. Jak tady byla třeba stále řeč o určitých odpadlících na internetu, na sociálních sítích a tak dále, tak oni to jsou prostě bratři, kteří zjevně jdou zase, dělají z toho náboženství politiku. Jdou zase do toho světa a budou diskutovat tak, jak se diskutuje tam v těch politických kruzích. O ničem do kolečka a v těch politických kruzích aspoň sem tam něco zlepší, no ale takoví ti diskutéři, odpadlíci, vůbec ani nechtějí nic zlepšit. Ani se nechtějí účastnit kazatelské práce nebo nějaké vyučovací nebo sborové činnosti. Kladli jsme si otázku, odkud takové pochybnosti mohou vznikat. Tak odkud vznikají takové pochybnosti? Může to být třeba skryté nepěkné vlastnosti, možná nedostatek pokory, může to být pýcha, nebo může to být sobectví. A oni možná v uvozovkách to s námi myslí dobře, chtěli by nám otevřít oči, ale to není správné. Ale svého vlastního břicha a hladkým mluvením a lichotivou řečí svádějí srdce bezelstných. Všimli jste si, jaký cíl sledují? Svádějí srdce bezelstných. A to je typické pro odpadlíky, kteří už nejsou našimi bratry. Oni nechodí do služby, oni nezískávají nějaké nové učeníky, oni nevedou biblická studia, nepomáhají bratrům a sestrám, ale kradou srdce bezelstných. Další věcí, kterou jsem zmínil, je podpora pokrytectví. Opět vlastní zkušenost. Někteří z vás, kteří mne znáte, jste mi řekli před nějakou dobou, když jste už věděli, nebo když už jsem se netajil tím, co plánuji. Jestli nechci počkat s vyloučením, než se třeba malej narodí, abyste si ho mohli pochovat.
No, zní to dost pokrytecky, že? Ono taky to může příště vypadat tak. A nechceš třeba počkat ještě 3, 4, 5 let, protože určitě třeba bude druhé dítě časem, že bych počkal ještě třeba tuto dobu s tím vyloučením, abych náhodou jako... Jo, rozumíte mi? Je to směšné. Nebo jiná situace, jiná otázka, která mi byla dána. Nechceš být třeba radši nečinný? No, víš, že nečinným se bavit mohu, ale jak už budeš vyloučený, tak to už víš, co si o tom myslí organizace. To už se spolu nebude moci bavit. No, je to na hlavu prostě. Tak vás zdravíme všichni, vlastně všichni čtyři, protože tady jsme i s malým Spacekem. Mně napadlo, že vlastně by bylo vhodné udělat i takové společné video, protože vlastně je mnoho konspiračních teorií, že jo, které kolují o mě, o Nicole a kdo ví o kom dalším ještě, tak by bylo asi dobré to uvést na pravou míru. Možná asi tak říkáte, jako jaký je rozdíl mezi mnou a mojí ženou v tuto chvíli, že jo? Kromě toho, že jsem žena. Ale možná si říkáte, kdo může za to, že už nechodíme na shromáždění, jestli ten Lukáš zmanipuloval tu svoji ženu. Jsi pouze zmanipulovaná ovce, prostě, která poslouchá svého manžela, jak se to k nám dostává, že jo, z různých míst, anebo jestli třeba... Jestli třeba to je jinak. Jestli třeba mám i vlastní mozek, nebo jestli třeba dokážu i sama uvažovat. A je to tak, umíš? Co myslíš? Dokonce i ano. No tak. K překvapení mnohých. Vidíte, moje žena dokonce umí přemýšlet a má i hlavu, kterou umí používat, jo? Tak... A když se člověk rozhodne přestat chodit na shromáždění, přestat věřit tomu, v čem byl vychovávaný od malička, tak tomu opravdu nestačí, aby ho někdo zmanipuloval, nebo aby mu to někdo přikázal, ale musí se k tomu dostat sám. Každý, včetně mě. Přesně. Ono vlastně, kdyby byla moje žena zmanipulovaná mnou, tak je otázka, kdo zmanipuloval mě, že? A kdo zmanipuloval toho, který zmanipuloval mě? A já můžeme se dostat až vlastně někde, nevím kam. Ono celkově je dost vtipné, jak jsou... lidé, a to nejenom jako v naší organizaci, nebo ve vaší vlastně organizaci, protože to už není moje organizace, jak tvrdí, že ten, kdo odchází z vlastního popudu, tak musí být nutně někým zmanipulovaný. To je vlastně tak v každé organizaci, když někdo prostě přijde na nějakou věc nebo na nějaký názor, který ho donutí odejít, tak za to určitě nemůže on, ale někdo ho musel navést, že jo? Určitě sám nepřišel na nějaké informace. Určitě jako mu to musel někdo předložit a nemohl na to přijít sám. Ale je tak otázka zní, jak jste se dostali vy k víře svědků Jehovových? Jakože četli jste Bibli a tak jste si řekli, tak teďko budu všechno dělat tak, jako svědkové? A nebo jste taky museli být nějakým způsobem zmanipulovaní tím, že jste studovali publikace, které jsou od organizace a až poté, co jste si to prostudovali s někým jiným, samozřejmě, že jo, protože nikdo nestuduje sám předtím, než se stane svědek. Vždycky každý musí prostudovat minimálně 2 knížky, že jo. Pak se může pokřtít po tom, co odpoví na XX otázek. Tak nevím, jaký je rozdíl mezi tím, kdo vlastně odchází a přichází do organizace, jo? Je opravdu vtipné, že vlastně my máme podobné názory, ale problém jsem já, že jo? Jenom kvůli tomu, že já ty názory jsem schopen rozšiřovat, že jo? A to je strašně velký problém, že jo, když se upřímně bavíte o svých názorech s druhými lidmi. Ano, vlastně to je přesně ten problém. Upřímně se bavíme o názorech, nebo já aspoň se bavím asi víc. A to je právě ta věc, která se mi vlastně na tom aj nelíbí, že kvůli tomu, že já si něco myslím a jsem schopen o tom upřímně s druhým člověkem mluvit, tak mám problém a vlastně už brzo
kvůli tomu nebudu vlastně členem svědku, ale mě se podporujeme v tomto. Ale jenom kvůli tomu, že nepíše na Facebook, tak jako je úplně v pohodě a starší s tím nemají žádný problém. Vyslovila přání, proto tady dneska i není, že ona tohle to prostě s váma řešit nechce. No. Takže takhle tím, nevím, jak jsem ti to teda řekl, ale prostě ona jako nemá potřebu s váma ty věci řešit, ona nemá potřebu se s nikým bavit o tom, co si myslí. Jo. A to, že nechodí na zhromáždění, není proto, že jí zamykám dveře. Ona tam prostě nechodí dobrovolně. Jo. Takže říkám, pokud chcete něco s ní řešit, tak ona se to nepřeje, ale zkusit tomu, že... To je úplně vtipné prostě. Jo. Ale bylo asi dobré tohle to vám nějak sdělit. Jo. Je možné, že díky tomuto videu nyní bude mít i Nikol právní výbor. ale kdybychom vlastně nic veřejně takhle zase opět nezdělili a nevíte a neznáte ji doopravdy takovou, jaká je. Stejně jako byste neznali mě, ještě dodnes si pamatuju, jak za mnou přišla. A to už jsme spolu tak chodili možná rok a možná víc než rok, tak za mnou přišla jedna sestra a na zhromáždění a šeptá mi do ucha. Ty Lukáši, víš, že tě mám ráda, víš, že tě mám ráda, že jo? Ha? No tak vím asi, jo, jo. Ty prosím tě, zbav se té puberťačky, zbav se jí. to bylo šílené, jako když tohle to člověk uslyší, že jo, o člověku, se kterým jako chodí a přijde za vámi sestra, řekne vám takovou věc prostě. Řeknete, Jo, takže já jsem byl vlastně na začátku ten chudák, který si zřejmě našel prostě špatnou sestru. Ne sestru ještě. Vlastně to ty nebyla ještě ani sestra, no. Takže vlastně světáka jsem si našel, že jo. A vidíte, jak to dopadlo, jo? Vidíte, jak to dopadlo? No. Teďkom vlastně já jsem ten špatnej a vlastně Nikol je ta oběť, že jo. Já jsem rád, že dělám tento krok poměrně dost brzy, protože já ještě mohu začít od znova. Ale lidé, kteří jsou třeba věkově starší, tak ti už nemají moc na výběr, jelikož kdyby třeba opravdu chtěli žít upřímně, no tak by tím zradili spoustu osob a oni by zůstali úplně sami. Na to prostě nemá sílu každý a je to úplně pochopitelné. Známý případy, kdy třeba dcera chodí na zhromáždění jen proto, aby její stará maminka nezažila dobu, kdy ona odejde od svědku. Jo, protože má strach, že kdyby toto rozhodnutí udělala ještě za jejího života, no takže by jí ten její život zkrátila, protože maminka by se třeba utopila v žalu. Jo, je to pochopitelné, opět. Také znám případy lidí, kteří třeba vedou firmu a nemohou odejít, protože spoluvlastníci firmy jsou bratři, a má strach, že by přišel o práci. Protože kdyby upřímně řekl, co si myslí, tak by ho mohli třeba z té firmy vyloučit. No. Nebo znám případy lidí, kteří se aspoň sem tam zajdou na zhromáždění, protože kdyby upřímně řekli, co si myslí svému manželskému partnerovi, jo, tak riskují, že by třeba ztratili toho partnera, anebo ten partner by byl nešťastný. A to vše kvůli jediné věci. Sektářský přístup k vyloučeným. Je to opravdu úžasný prostředek, jak lidi nutit k tomu, aby v organizaci zůstali. Jo, a potom opravdu vtipně zní, když vám starší řekne, však jdi, kdo ti brání? No a ten samý starší řekne, že pokud by takovýhle lidé pokrytečtí byli v organizaci, kteří by už tam dávno být nechtěli, ale prostě oni tam musí být, že by už dávno v takové organizaci nebyl, že by hned odešel. Ty jsi říkal dobrou myšlenku, že kdybys teď pojďme zpětně hodnotit, tak se za ní svědkem nestal. Ano. Už jsi ti řekl na počátku, pokud nechce člověk někde být, nikdo ho nebyl, jako nedrží. Se rozhodně sám, jako zbytečně tady strávíme, kolik patří z toho jako strávili času. Pokud nechceš výsledkem, kdy tě nikdo nedrží. To se jednoduše se ti to říká. To ti dobře. Já jenom říkám, je zajímavé, že já mám tyhle ty názory, jo, a znám xxx lidí, kteří mají stejné názory, ale jelikož je nešíří,
tak jsou to dále vrátili, dokonce mají výsady, dokonce jsou starší, jo. A jedou dál. Já nevím, takové neznám, jestli takové znáš, tak to jsou pokrytci. No. A je to se to projeví. Ale proč je pokrytci? Kvůli nějakému dátu, kvůli něčemu, a nedělali to jako kvůli jeho, kvůli batrnu. No. Jestli takový jsou, a kolik lidí ještě myslíš, že představ všichni dostanou v jedný boží organizaci? Představ si, že, jsi 50, že máš 50 let a od malička si v boží organizaci nebo u světu. No ale pokud jsem přece, že to není ta pravda. Tak odejdeš. Tak jdu někam, kde ta pravda je přece, ne? No. A ty tu pravdu hledáš. Tedy? Já ji nehledám, já už pravdu nevěřím. Já nemám potřebu hledat jednu pravdu. Si myslím, že prostě pravdu nikdo nezná, jo? Ale říkám, představ si, že máš 50 let a celý život tvůj je v té organizaci. Tak jako je teda velká šance, že budeš pokrytec. Pokud nechceš ztratit všechno, co si těch 50 let budoval. Protože ta organizace tě k tomu jako vede, abys byl pokrytec. Ona ti nedává, jako, jak ty říkáš, tam jsou dveře, můžeš. Není problém, odejdi. Ale ty jsi mladý, to je 27. Já to vím, že já to je právě to, že já nepřemýšlím nad tím, jako mě ta organizace až tak život jako nějak... Kdybych věděl, že to takhle líbí, jak to vidíš, tak tam se na ně hodím. No. Kdyby nebyl problém toho vyloučení, kdybych já věděl, že odejdu, a nebudu brán jako odpad společnosti, jako někdo, kdo není hoden ani pozdravu, tak já tady tohle z toho nedělám. Je mi to úplně jedno. Hmm. Úplně jedno mi to je. To je jediná věc, díky jak to... To je tvoje motivace. Já. To je tvoje motivace. Ano. Lukáši, ty jsi svědek Jehovů a za tu dobu si napáchal už dost velkého zla v rodině, příbuzných vašich. Jo, to zlo jsem nenapáchal já, jsem napáchala organizace. To si napáchal ty. No, tak já si to nemyslím. A teď ještě si myslíš, že budeš mít nějaké přátelé. Všichni, kteří tě mají za přátelé a věří Jehovovi, tak tě rádi z přátel si tě odeberou. Nebudou s tou přáteli. Tak už to konečně pochop, Lukáši. Já to chápu dost. Jo. Jo, ale teď tady... Za které přátelé bojuješ? Za ty, kteří v podstatě... Může se zeptat, jaké zlo jsem napáchal v rodině? Když tady takhle tvrdíš takovou věc? Je to tak. Jaké zlo jsem napáchal v rodině? Podívej se na svoji, nebo na svoji rodinu, podívej se na... Podívej se na... Jaké na... Jaké zlo jsem napáchal v rodině, řekni. Před šesti lidma si řekl, že jsem napáchal zlo v rodině. Řekni mi, o čem mluvíš. A to si braní. Jaké zlo jsem napáchal v rodině, Romane? Jako svědek jeho. Romane, jaké zlo jsem napáchal v rodině? Jsi prostě špatná společnost, Lukáši. Jaké zlo jsem napáchal v rodině? Tak to je. Jaké zlo jsem napáchal v rodině? Jaké zlo jsem napáchal v rodině? Myslím, že to tady asi nemá. Kolikrát si tě ještě zeptal, abys mi odpověděl. Ty mě osočil, že já páchám zlo v rodině. Ano, tak jaké? Tak se se mnou soud, můžeme to probrat na soud. Poslední věc, kterou jsem zmínil, je ta, že organizace svědků stojí za rozvratem rodinných vztahů. A určitě to není nic nového ani pro vás, kteří možná toto video sledujete a jste svědky. Protože u svědků je opravdu výjimka, když někdo v rodině nemá vyloučeného. A tím trpí pak obě strany. Znám případy lidí, kdy jednomu ze sourozenců se narodilo dítě a druhý sourozenec to dítě ještě dodnes neviděl. A to dítě už má 12 let. Znám případy, kdy matky zavrhly své dítě, neviděli ho už třeba několik let a bydlí ve stejném městě. Smutné. Znám případy lidí, kdy rodiče všechen majetek napsali na organizaci, místo toho, aby je napsali na své vyloučené děti. Znám případy, kdy odchod od svědků rozdělil manželství, rozdělil sourozence, rozdělil nejlepší kamarády, rozdělil celé rodiny. Znám případ jedné rodiny, kdy prostě nevěřící rodina jednoho z partnerů přišla na svatbu a ta věřící svědkové na svatbu nepřišli. Přišli jenom pogratulovat, ale potom se už svatby neúčastnili. Jenom kvůli tomu, že na svatbě byl bývalý člen svědku. Jo. Ty rodiny jen stěží, ještě někdy najdou k sobě společnou cestu. Jo. Známe lidi, kteří kvůli neustálému očekávání konce světa skončili v psychiatrii.
Jo. Těchto různých absurdních situací bych mohl pokračovat. No, díky těmto věcem jsem prostě nucen organizaci opustit. Součástí tohoto rozloučení je i poděkování. Poděkování všem lidem, kteří mi jakkoliv pomohli v době, kdy jsem svědkem byl. To znamená v době celého mého dosavadního života. Nikdy nebudu litovat toho, že jsem pomohl třeba i já vám, těm, kteří třeba už zapomenete na moji existenci. Myslím si, že by si lidé měli pomáhat bez ohledu na to, čemu věří. A to, že mi někdo poskytl pomoc v minulosti a nyní cítí, že kvůli tomu, že odcházím z organizace, projevuji nevděk vůči té pomoci, kterou jsem dostal, tak opravdu to tak není. Možná byste se měli zamyslet, z jakých pohnutek lidem pomáháte. Rád bych to vysvětlil na příkladu za ročenky z roku 2007. Bych rád citoval tuto ročenku. Mám to tady černé na bílém vytisklé, abych si nevymýšlel. Je to taková zkušenost. Peníze se mi vrátil a vysvětlil jí, že jsem to udělal kvůli svému bohu Jehovovi, který své služebníky učí jednat poctivě. Děkovala mi a říkala, kdyby se každý choval tak, jako svědkové Jehovovi, pak by všichni lidé byli přáteli. Ještě jsem neviděla mladého člověka, který by takhle jednal. Dal se mi traktát a ona slíbila, že odteď už bude svědkům Jehovovým naslouchat. Tehdy jsem na celý den měl sice jenom 50 franků, ale byl jsem šťastný, že jsem se zachoval správně. Já bych k tomuto příkladu chtěl říct, že jsem ztratil v životě 3x peněženku. A 3x se mi tato peněženka vrátila. Z toho 2x mi ji vrátili mladí lidé. Žádný z těchto lidí tento skutek nezneužilo proto, aby mě mohli získat pro nějakou víru. Jejich pohnutka pomoci byla ryze čistá. Prostě chtěli udělat dobrou věc, protože to tak cítili. A já chci jednat stejně. Bez toho, aniž bych pomáhal lidem s postranními úmysly, proto abych třeba z nich učinil svědky, nebo abych jim pomohl poznat Boha. Myslím si, že bychom se měli takto chovat přirozeně. A nemusí nás k tomu ani nikdo učit, že se takto máme chovat. Tímto bych to poděkování ukončil. Dále bych chtěl určitě projevit vděk za to, že jste věnovali čas tomuto videu až do této chvíle. Moc si toho vážím. Pokud jste svědek, který toto poslouchá, i přesto se třeba rozhodnete striktně dodržovat zákaz jakého kontaktu se mnou, tak samozřejmě je to v pořádku, já nikomu svoji společnost nevnucuji. A kdykoliv by se stalo, že třeba změníte pohled na mě, i kdyby to bylo za 20, za 30 let, tak chci říct, že já už jsem nyní odpustil. Říkám to hlavně proto, že opravdu vím, že jsem byl stejný a mohl jsem být takovým ještě třeba 10, 20 nebo těch 30 let, kdybych některé věci nyní nepřehodnotil. Pokud jste svědek a rozhodnete se nepřerušovat kontakt, tak budu rád, když se mi ozvete. Cílem tohoto videa a vlastně i příspěvku, které jsem dával na Facebook, bylo okolí ukázat, že můj odchod je opravdu plánovaný a že důvodem odchodu není nějaké nemorální chování, jak by možná někteří, kdo mají ve sborech rádi konspirační teorie, jak by si mysleli. Na konci tohoto videa bych ještě rád odpověděl na dvě otázky, které mi už položilo více lidí. První otázka zní, jestli jsem zavrhl Boha. Odpověď zní, nezavrhl. Co je dost smutným faktem, je právě to, že svědek si myslí, že když někdo přestane být svědkem, tak automaticky musí zavrhnout i Boha. Protože je to zaviněno falešnou vírou v to, že Bůh má na světě jedinou organizaci, takže logicky, když tuto jedinou organizaci člověk opustí, tak musí opustit i samotného Boha. A já si to osobně nemyslím a odcházím proto, že jsem přesvědčen, že tato organizace má prostě s Bohem pramálo společného. A radši se zajdu někam do přírody, která je čistá a neposkvrněná od vlivu člověka, než někam do nějaké komunity, která vyučuje o Bohu nějaké svoje představy, doktríny
a člověk si prostě nemá šanci udělat na Boha svůj osobní a prožitý názor. Nehledě na to, že mi taky vadí, když někdo ukáže na hvězdy, na přírodu, nebo třeba na zázrak narození a k tomu, aby dokázal existenci Boha a pak k tomu, aby člověka nějak dostal do nějaké víry. Stejně jsem jednal i já, když jsem třeba ale s lidmi mluvil a zjistil jsem, že tak to už prostě jednat ani mluvit nechci, protože si myslím, že to je zneužití Boha. Jo, takže jednoduše řečeno, ano, Boha jsem nezavrhl, ale opravdu nechci z Boha dělat reklamní předmět. Druhá otázka zní, jestli jsem našel nějakou lepší organizaci, když jsem ochoten odejít od dosávadní nejlepší organizace. Tak odpověď zní, že odcházím proto, že jsem tuto organizaci podrobil důslednému zkoumání a došel jsem k závěru, že prostě nejlepší organizace to zdaleka není. Aktuálně já osobně ani žádnou organizaci nehledám. Tak toto už je opravdu závěr mého rozloučení. Já vám všem přeju hodně štěstí a zdraví, protože zdraví potřebujeme všichni a štěstí taky. Protože na štěstí závisí naše šťastnost. A prosím, uvědomte si, pokud jste svědek, nebo třeba toto video teď vidí evangelík, nebo mormon, adventista, muslim, a já nevím, co všechno dalšího, že víra ve výjimečnost vaší organizace, nebo kterékoliv organizace, je pouhá iluze. Opravdu Bůh nebude zachraňovat jen nějakou vyvolenou skupinu lidí, protože ať chcete nebo ne, tak to, v jaké víře jste a čemu věříte, je vlastně jen pouhá shoda náhod. Nikdo si totiž nevybere, aspoň žádného člověka, takového neznám, který by si uměl před svým narozením vybrat místo narození, dobu narození a třeba rodinu, do které se narodí. Jelikož v každé církvi jsou z velké většiny lidé, kteří se do ní narodili. A tak je celkem nesmysl si myslet, že budou zachráněni lidi jen z té vaší jediné církve. Kdyby se totiž každý člověk mohl narodit do rodiny například svědků Jehovových, tak mi věřte, že jich nebude na světě jen 8 milionů, ale třeba jich bude 8 miliard. Kdyby dílo náhody zapracovalo tak, že by třeba všichni ti, kdo jsou dnes svědkové, tak by se narodili v rodině adventistů, kterých je na světě 20 milionů. A naopak, polovina adventistů by se třeba narodilo místo těch 10 milionů svědků, tak ať chcete nebo ne, tak role by byly prohozeny a většina z vás by právě nyní byla součástí falešného náboženství, které spěje ke zničení, jak předpokládají svědkové Jehovovi. No a ti, kteří by se narodili místo vás, u svědků, no tak ti by byli šťastní, znali by pravdu a čekali by na naději. Opravdu si myslíte, že Bůh bude zachraňovat jenom prostřednictvím těchto náhodně vygenerovaných náhod? Vlastně se dá říct, že Bůh by tak zachraňoval lidi jenom podle toho, jak se uměli narodit. Nemyslím si to a bylo by dobré, aby i vy jste přestali takto přemýšlet a začali respektovat ostatní a přáli jim to samé, co přijete sami sobě. Thank you.